Aloha, po dlouhé době vás zase vítám u hokeje a dneska se podíváme na předkolo extraligy Kometa versus Boleslav, takže vám přeji příjemnou zábavu. Zápas nám právě začal a brněnská Kometa ve středním pásmu špatně rozhrává a upokusil Boleslavčíci s okamžitě ženou do útoku. Ale tam přišlo vypíchnutí a brněnská Kometa je na puku, nahazuje pouze na branku a tam se snaží rozhrát, nakonec šale na puku rozehrává a Kometa je zastavena ve středním pásmu. A Boleslav se snaží rozehrávat a dostat do útočného pásmu tím svém obraném pásmu, že v útočném pásmu a tam je dost dobře zastavena brněnskou Kometou. A šale to zkouší opět a znovu a brněnská Kometa už se žene do útoku, že v útočném pásmu tu střela a brankář Boleslav musel zasáhnout další střela a to šlo těsně vedle. Ale brněnská Kometa stále na puku další střela a brankář Boleslav chytá. Další vazování vyhrávají Boleslavští, kteří se okamžitě ženou ze svého obraného pásma, ale uvidíme, jestli tam něco vymyslí tu krásná nahrávka, ale Boleslavští se dostává v obraném pásmu a kombinují už se ve středním pásmu, ale tam jsou trošku nepříjemně napadení brněnskou Kometou a Kometa už je na puku. A Kometa otáčí už ve středním pásmu, tam je trošku zablokovaná Boleslavskými, a teď už v útočném pásmu je tu nahrávka, přijde střela tu střela a brankář Boleslavy opět musel zasáhnout. Další vazování tentokrát pro Kometu a Kometa okamžitě střílí, to byla zblokovaná střela, Kometa stále na puku, i když je dobře bráněna Boleslaví, Boleslav teďka už získá puk a snaží se vyhodit, ale to se jim tak podařilo a teď už se žene do útoku, uvidíme nějakou akci nebo střelu, je tu střela a brankář je, kterého toho vyrazil a brněnská Kometa už se vyváží do středního pásma puk, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, tam byla dobře připravena opuk Boleslaví a Boleslav se snaží rozehrávat, že ve středním pásmu, v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka nebo střela, nakonec tu střela a brankář je, kterého chytá. Další vazování vyhrává opět zase Boleslav okamžitě střílí a Jekel musel zase zasáhnout. Další vazování vyhrává opět a zase Boleslav, ale naštěstí pro Kometu přišla opuk a Kometa už vyváží puk ve středním pásmu, že v útočném pásmu, že nějaká nahrávka, tu nahrávka střela a brankář Boleslavy měl tak co dělat, aby to zvládnul a brněnská Kometa stála v útočném pásmu, další střela a brankář Boleslavy zase chytá. Další vazování hrála brněnská Kometa okamžitě střílí a brankář Boleslav vyhazuje za branku a tam jsou první úpuku Brňané a ty okamžitě rozehrávají kombi v útočném pásmě tu další střela a gól! Kometa vede 1-0. To byla opravdu nádherná akce, po které padl první gól dnešního zápasu a teď už Boleslav se snaží odpovědět a v útočném pásmu a zatím je dobře napadena Kometou další krásná střela Boleslavy a brankář řekl tohle opět zvládnou a brněnská Kometa se snaží dostat do středního pásma, tam přišla bohužel pro ní opuk a Boleslav už uvidíme, jestli něco vymyslí ve svém obraném pásmu, zatím na trošku kombinuje rozehrávka do středního pásma, středním pásmu, další krásná hrávka do útočného pásma pouze nahození a první opuk jsou Brňané a brněnská Kometa rozehrává, ale zatím si to moc nepodařilo. Tu krásná střela Jekel vyráží a brněnská Kometa je zase na puku a uvidíme, jestli něco vymyslí už je v útočném pásmu pomaličku, teď je v útočném pásmu zatím není komu nahrát, je to střela, tato střela byla zblokovaná a u puku jsou první Boleslavští a ty se okamžitě snaží dostat se svého obraného pásma, ale zatím se jim to nedaří, až teďka jsou venku ve středním pásmu, kombinují už v útočném pásmu, tam jsou dobře a tvrdě zastavení útočníkem brněnské Komety a brněnská Kometa už rozehrává vše ve středním pásmu, v útočném pásmu přijde nějaká krásná akce, tu otočka, střela a nakonec je tu gól, dámy a pánové, to 2-0.
Hazování vyhrává brněnská Kometa, která se ujala vedení a už vede 2-0 v další střel a v rankách Boleslavi tentokrát toto zvládnul. Další hazování vyhrává Boleslav a Boleslav ve svém obraném pásmu a už vyváží ve středním pásmu, že ve středním pásmu zatím není komu nahrát, teď pouze nahazuje za branku brněnské Komety a prvního puku jsou Brněné a ty okamžitě vyváží puk ze svého obraného pásma, už jsou ve středním pásmu, krásná rozehrávka, je to tak 1-3, nějakou akci tu střela, brankář Boleslavi tohle zvládnul a brněnská Kometa je stále na puku, další krásná střela, tato střela byla zblokovaná, díky bohu pro Boleslav a brněnská Kometa zamkla Boleslav a střílí a další krásná akce a brankář Boleslavi tohle zvládnul a brněnská Kometa stále tak trošku na puku, teď už Boleslav štímají puk a uvidíme si konečně vyhodí a tudíž vyváží puk ve středním pásmu, jsou ve středním pásmu, teď pouze nahazují do útočného pásma a první puku jsou opět Brněné a brněnská Kometa vyváží zase puk ve středním pásma, tam u něj přišla a Boleslavští se snaží trošku uklidit hru a teď už vezou puk do útočného pásma, uvidíme jestli něco tam vymyslí, tu krásná točka nahrávka, je to nahrávka střela, to šlo těsně vedle brány, bohužel pro Boleslav, teď už trošku brněnčí nedokázali vzít puk, ale teď už ho mají a vyváží puk do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, že on se do útoku, jsou v útočném pásmu střela, tato střela byla zblokovaná a Boleslav je na puku a teď už ustihne se tím rozehrát a bude konec první třetiny, ano a už je tu konec první třetiny. Hazování hrává Boleslavka okamžitě kombinuje ve středním pásmu, krásná hrávka, teď už se žene do útočného pásmu, že v útočném pásmu nahrávka, však nahrávka střela a brankář brněnské Komety myslím, že nemusel zasáhnout a brněnská Kometa už vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam myslím si nahrávka střela a brankář Boleslavy chytá. Hazování vyhrává brněnská Kometa, to je v útočném pásmu, byla dobře napadané Boleslavy, jako si to střela a brankář Boleslavy opět chytá. Další hazování vyhrála opět brněnská Kometa, okamžitě kombinuje v útočném pásmu další střela, tato střela byla vyrážena brankářem Boleslavy a Boleslav je napukoval dobře napadána brněnskou Kometou a uvidíme, jestli vyveze puk do středního pásma, ale stále napadá brněnskou Kometou a brněnská Kometa je napukul střela a brankář Boleslavy okamžitě a rychle rozehrává, ale brněnská Kometa získala puk, je tu další střela a toto bylo tak a Boleslav už je na puku a vyveze doufám puk pro ní do středního pásma, snaží se kombinovat v obraném pásmu, už je ve středním pásmu a za chvíličku v útočném pásmu a tam je dobře zastavená brněnskou Kometou. A brněnská Kometa opět napukuje ve středním pásmu, za chvíličku už bude v útočném pásmu, že v útočném pásmu uvidíme, jestli tam nějakou nahrávku nebo akci, tu střela, tato střela byla zblokovaná, že to zasáhl obránce Boleslavy. A brněnská Kometa je stále v útočném pásmu, má tlak, další střela a brankář Boleslavy okamžitě chytá. Další hlasování vyhrává tentokrát Boleslav a tak okamžitě se snaží dostat do středního pásma, ale zatím není komu nahrát, je tu krásná nahrávka, další nahrávka už je ve středním pásmu, v útočném pásmu je to 2-2, to nahrávka střela a Jekel chytá. Hazování vyhrávají opět Boleslavští, okamžitě střílí a Jekel rychle do lapačky.
Další vazování opět zase pro Boleslav a Boleslav má teďka trochu tlak, tu další střela a jak ho opět chytá. A tentokrát rozehrává brněnská Kometa, se snaží vývazpuk do svého obraného pásma, ale to se nedaří a Boleslav útočí, je tu tyčka, dámy a pánové. A další střela a brněnská Kometa má teďka co dělat, ale teď už je ve středním pásmu, Holík vyváží, pokud už je v útočném pásmu, to 2 na 2, uvidíme si, jestli si tu taková střela úplně vedle brány, která se vůbec nepovedla, myslím, že to měla být rozehrávka, ta se taky nepovedla, teď je to taková malá soutěž, samozřejmě taková malá roztržka u mantinelu o puk a teď už Boleslav se snažila vyhodit puk a teď už je ve středním pásmu Boleslav a uvidíme, je to 2 na 1, už je to 2 na 2, je to krásná kličkovaná střela a další tyčka, tohle Boleslav měla tak, bohužel nezvládla tu další střela a Jekel opět chytá. Další hlasování vyhrává tentokrát brněnská Kometa, ta okamžitě vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, toho byla nahrávka zpátky do obraného pásma, když je v útočném pásmu, ale tlačí na ně Boleslav, další krásná střela, ta šla těsně vedle brány a první teďka na puku jsou Boleslavští, ty špatně rozhrávají a brněnská Kometa opět může být v útočném pásmu usazená, to se jí nedaří, protože Boleslav vyváží puk do středního pásma, tam o něj přišla a brněnská Kometa opět je v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka, je tu střela a brankář Boleslavy betonem vyráží a Kometa stala v útočném pásmu, další střela, tentokrát boleslavský brankář se musel zasáhnout, další střela a tentokrát už zasahuje a uvidíme další vazování. Hazování hrála brněnská Kometa, ta je usazená v útočném pásmu, je tu krásná hrávka, střela a brankář opět vyhazuje, teď tu byla krásná akce, Pospíšila, další střela a další vyhazení boleslavského brankáře, teďka Boleslav opravdu má na mále, protože brněnská Kometa tlačila, ale teď už vyváží Boleslav do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu, tam je zastavena brněnskou obranou a brněnská Kometa je na puku a vyváží puk ze svého obranného pásma, teď krásná rozhrávka, která se jim nepovedla a Boleslavští jsou díky tomu na puku ve středním pásmu, uvidíme stane, co vím, jestli tam jsou dobře zastavení brněnskou Kometou a brněnská Kometa opět se žene do útoku, už je v útočném pásmu, přijde nějaká střela, tu střela a boleslavský brankář opět musel zasáhnout a brněnská Kometa stále na puku, další krásná střela, no, vypadalo to, měla to být střela, bylo to zblokovaná střela a Boleslav je teďka na puku a snaží se dostat do svého obraného pásma, ze svého obraného pásma, teď už je ve středním pásmu, už je v útočném pásmu, uvidíme stane, jestli krásná hrávka, přijde nahrávka střela a tato střela byla zblokovaná a brněnská Kometa je na puku a vyváží puk do středního pásma, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu se jí nepodařilo rozehrát a Boleslav je díky tomu na puku a teď je ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam přijde nějaká nahrávka, je to nahrávka, krásná akce střela a Jekel zachránil brněnskou Kometu od gólu a brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, tam přišlo dobré vypíchnutí a brněnská Kometa stála na puku a toto byla špatná rozhrávka. Boleslav je díky tomu na puku a vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, zatím není komu nahrát, je tu krásná hrávka do útočného pásma, tu v útočném pásmu střela a Jekel opět chytá, okamžitě vyhazuje tu konec druhé třetiny. Hazování vyhrála brněnská Kometa, ta okamžitě kombiny ve středním pásmu, stále ve středním pásmu, v útočném pásmu, je tu střela a brankář Boleslavy toto zvládnou a uvidíme další hazování. Hazování vyhrála brněnská Kometa, ta v útočném pásmu, tu rozhrávka střela a brankář Boleslavy opět musel zasáhnout. Další vazání hrála opět brněnská Kometa, ta stala v útočném pásmu, je tu nahrávka střela a další krásná střela, Boleslav teď je na puku a už okamžitě rozehrává, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli přijde nějaká nahrávka nebo útočná akce, je tu nakonec nahrávka, tu krásné vypíchnutí brněnských hráčů a brněnská Kometa se žene do útoku, je to 2 na 2, uvidíme nějakou krásnou akci, je tu nahrávka střela, tyčka, dámy a pánové, brněnská Kometa, málo dala třetí branku. A Boleslav už rozehrává, už ve středním pásmu tam přišla opuk a brněnská Kometa je na puku a rozehrává a kombinuje ve středním pásmu, už ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme jakou akci, krásná nahrávka, střela a brankář Boleslavy opět musel zasáhnout.
Další nazvání opět vyhrála brněnská Kometa, ta okamžitě v útočném pásmu se snaží vyvinout tak tlak a teď už Boleslav vyváží puk do středního pásma, nakonec se vrátil do svého obraného pásma, teď už v obraném pásmu, ve středním pásmu rozehrává, v útočném pásmu tam je dobře napadná brněnskou Kometou, ale stále na puku střela a Jekel musel zasáhnout. Nazvání vyhrála opět brněnská Kometa, ta okamžitě vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu Okal jmenovitě v útočném pásmu, uvidíme, se tam něco vymyslí, je tu střela, boleslavský brankář pouze vyhazuje a Boleslav už je teďka na puku, ale dobře napadá brněnskou Kometou a brněnská Kometa opět střílí a brankář Boleslavy musel zase zasáhnout. Další hazování vyhrála tentokrát Boleslav, ale ta okamžitě kombinuje ve svém obraném pásmu a vyváží do středního pásmu, že ve středním pásmu uvidíme, se tam něco vymyslí, nakonec to vypíchnutí, ale stále na puku v útočném pásmu, teď už je zastavená brněnskou Kometou a brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu rozehrávku a v útočném pásmu je Holík a uvidíme, jestli tam přijde nějaká nahrávka nebo okamžitě střela tu střela, to střela vypadala, že byla zblokovaná, brněnská Kometa stále na puku a v útočném pásmu rozehrává další střela a šla úplně vedle brány a boleslavský brankář raději podrží. Brněnská Kometa tentokrát prohrává v hazování a Boleslav okamžitě na puku a vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, že nese do útoku, že v útočném pásmu, že nějaká nahrávka nebo střela, zatím je tu nahrávka, tato nahrávka bohužel pro Boleslav byla zblokovaná a brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, se tam něco vymyslí, toto byla zblokovaná nahrávka, že nějaká další nahrávka je tu vypíchnutí a Boleslav vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, krásná nahrávka, šťastný už je v útočném pásmu, uvidíme, si vystřelí, je tu střela, našla těsně nad ránu a brněnská Kometa bojuje u Antinova a Boleslav teďka krásnou akci mohla mít, ale to se jí nakonec nepovedlo a brněnská Kometa už otáčí, už je v útočném pásmu, přijde nějaká střela, tu střela a boleslavský brankář musel zasáhnout, první puku jsou naštěstí boleslavští a Boleslav už vyváží puk do středního pásmu, je tu krásná rozhrávka, už je v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka, je tu otočka a stále boleslavští jsou na puku nahrávka a uvidíme první přesovou hru. Takže Boleslav dostává šanci snížit stav a v hazování vyhrává okamžitě Boleslav ta střílí a Jekel chytá další dorážka, Jekel opět chytá a uvidíme další v hazování. Další hazování vyhrála tentokrát brněnská Kometa, ta okamžitě se snaží dostat ze svého obraného pásma, ale boleslavští jsou teďka na puku a bojí s brněnskou Kometou o každý milimetr ledu a teď už vyváží puk do středního pásma a brněnská Kometa už je v útočném pásmu pomaličku a zatím uvidíme, jestli tam bude spouze držet čas a opravdu trošku tu Boleslav o přesilovku připravit a Boleslav už se žene do útoku, už je v útočném pásmu a tam je dobře zastavená brněnskou Kometou a brněnská Kometa přišla o puk a Boleslav v útočném pásmu kombinuje, stříle tato střela byla zblokovaná a nakonec brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu, že ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, že v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, je tu pouhá otočka nebo taková kroužení za bránou střela a boleslavský brankář nakonec nemusel asi zasáhnout, ale brněnská Kometa i ve svém osobení v útočném pásmu teď nahrávala, ale toho se nepovedlo. A Boleslav vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu tam je dobře zastavená brněnskou Kometou. A brněnská Kometa se snaží kombinovat ve středním pásmu, už je ve středním pásmu, v útočném pásmu, tam je dobře zatím bráněna střela, nakonec brankář Boleslavy musel by zasáhnout a brněnská Kometa stala na puku další střela a další zásah lapačkou. Hlasování opět vyhrála brněnská Kometa v útočném pásmu, okamžitě střílí, to byla zblokovaná střela a určitě to boleslavské obránce muselo bolet
a Boleslav už je na puku a vyváží puk do středního pásmu, už je ve středním pásmu a šťastný už se žene do útoku, už je v útočném pásmu, krásná klička střela a Jekyll opět zasahuje. Ale Boleslav je stále na puku, rozehrává kombine v obraně, pardon, v útočném pásmu a v útočném pásmu další nahrávka, šťastný se snaží vystřelit, tohle byla zblokovaná střela a brněnská Kometa vyváží puk do středního pásmu a Kobylíček už je v útočném pásmu, uvidíme střelu, je tu střela a boleslavský brankář musel zasáhnout a šťastný se žene do protiútoku, už je v útočném pásmu, zkouší to bez brankáře Boleslav a teď je to krásná akce a ta se nakonec nepovedla díky obraně Komety, ale Boleslav se stále na puku a v útočném pásmu kombinuje střela a Jekyll opět vyráží. A brněnská Kometa se snaží vyvést do středního pásmu, už je ve středním pásmu flag, v útočném pásmu uvidíme z výstřely na bránu, toto byla spíš taková nahrávka, která se vůbec nepovedla a Boleslav je na puku a kombinuje s obraném pásmu, tam přišla opuk a je tu offside. Hazování vyhrává brněnská Kometa, ta je ve středním pásmu a určitě bude chytat tu třetí branku a už je v útočném pásmu střílí a brankář je na místě a naštěstí vyráží pro Boleslav a Boleslav má ještě naději, teď už je ve středním pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí a je to kombinace, už je v útočném pásmu, opět hraje bez brankáře, tohle byla střela a Jekyll na štěstí chytá pro brněnskou Kometu a okamžitě rozehrává a brněnská Kometa se žene do protiútoku, že ve středním pásmu, v útočném pásmu je tu střela, gól, je to 3-0. Hazování vyhrává brněnská Kometa, ta už nemá kam spěchat a teď se stále a stále žene do útoku, je tu střela a nakonec brankář Boleslav pouze vyhazuje a Boleslav už toho nezvládne a je tu konec zápasu. Doufám, že se vám dnešní zápas líbil. Změnil jsem si styl hry na soutěžní, aby to bylo více zábavné, opravdu tam bylo více akcí. A dneska brněnská Kometa to zvládla na jedničku virtuálně, uvidíme, jestli to zvládne reálně. A u dalšího zápasu NHL alias hokej, aloha!